Proč když v Africe roste tráva, proč neroste u nás písek? Co je za otázky, kámo, nechceš už přestat třeba? Co je za problém, jako? Co ti vadí? Dobrý, já musím jsme na timeout, pohoda. Klidně ho timeoutuji, aspoň se ptá na píčoviny a není nuda, není problém. Tak stává se, to jsem maxil na Varuse. Level 1 Ečko, OK, prej mám vzít tohle. A pak milášku, vemu. Prej mám jít Terminus, Zóny a Banshee. Hraje se to tak? Hraje se to takhle? Nevím. Proč se nebeské planety nestratí, když spadnou z oblohy? Kurva, nevím, ne. Chci vědět? Já mám vzdělání ze stojařiny, s tím na mě nechoďte. Dneska jsem poprvý v životě pil vlastní chcanky. A? Není to špatný, jo? Ty hajzle. Zase ho nebudem takhle rotit moc. Už nedejká, už je reset. A druhý má max note, prej Včko. Tak jo. Tak se ti hraje, co? Dneska jsem poprvý v životě byl vlastní chcanky. No, to bylo trochu oprsáno. To bylo kous. Jako je to trochu na přezdržku, no, hrát Ranjitka na topu, ano. Ale request je request, já si nic neudělám, to je prostě request. Maxa dvojitý V a pak V? Je to správně? Já jsem bral MTBCčku, kámo, takže jako. Oh, byl mrtvej, byl trefil. Záleží Aliance nebo Loser Horda. Nevím, no, jsem bral vždycky Ali spíš teda. Ale jako je mi to jedno asi. Actually spíš asi Aliance, Elfa bych chtěl hrát asi. Ještě nevím co, asi Huntra možná bych zkusil. Jsem jim nehrál. A asi Aliance. Však to je jedno co hraješ, jo vole. Taky jsem hrál teďka Hordu na SODčku fulku, proč ne? To nevadí nějak. Není nám 6, ne vole. Jsou spělý vole, kucí. Taková věc nás nerozdělí přece. Je vole. A druhý kvečko, že jo. Jo. Ty jaký damage, Ne, no, AP Varus prostě dává one-shoty, vole, co mám to říct? Vždycky dával, to není žádná novinka. Ale dává je i tankům, no, což už je trochu divný, že? Lech, lek, lem, len, lek, les, lef, lek, leš. Oh. Tak jo, šefe, počkej, já ho trefím. To nedává damage, když tam není nastakovaná posypka. Back for your life. A čete, jak to dneska jde, co já poslouchám? Já poslouchám vaše srdce rybný příběh, který mě teda nezajímá, ale budu dělat, že mě zajímá, jo? Aspoň teďka. Kolik jste dneska prohráli her v LoLku? Není to špatný, jo? Mrzí mě, ale že už se slovní fotbal nedá hrát. Oh. Oni ty... Nehraje. Prasisko. Sakra, vedle. Pokusal mi hlavu, no. Nejde nic. Můžeš se podělit jenom o nelegální zážitky? Co, jaký, vole? Aha. Sakra. Moc dobrý Nocturne. Ah. 4 hry a 4 prohry přednoční. To zní velmi dobře. Není to špatný, jo? A jinak ty umíš pokr? Ne, neumím vůbec. Vůbec nevím pokr. Neznám pravidla. Nikdy jsem to nehrál. Není to špatný, jo? Tak tě ho můžu naučit na srazu, jestli chceš. Vezmu sebou kůček a žetony a rozjedem to. To já nevím, jestli chci umět. Oni to pak lidi furt chcou, abych to s nima hrál, ale já to s nima nechci hrát, víš?
Nic bezlím jakože, ale takový gambler nejsem. To je jaký damage. On přežije, ne? Tak to je GG. Jak to mohl přežít? A! Dobrý, řízený. Já holím jednou za týdny a dneska po řízení jsem ho tam po těch dvou poslal. No ale tak když volíš, tak to je jedno, ne. Kart je sice policajt, kámo, ale to je jedno, neboj se. Neboj se, brácho. On tě sebere jenom na srazu. Začala mi dovolená. Já chci taky. Já chci taky dovolenou. Ne, nechci, kecám. Já miluji streamovat. Dneska jsem poprvý v životě pil vlastní chcanky. A... Nula. Není to špatný, jo? Nula damage. I kdyby ne, tak mám takový látkový herní lobby. Každopádně ta hra je o tom, že můžeš taktizovat či blafovat, nebo třeba čekat na dobré karty. Není to jen o tom chytit dobrou karetní kombinaci, ale i třeba přimět oponenta složit karty. No jasně, no. Já tady skládám karty každý den před setem, no. A přijď ke mně, ne? Ty kute. Tak kolik? Není to Lost? Špatný, jo? M. Není to špatný, jo? Dneska jsem poprvý v životě pil vlastní chcanky. Aha. Není to špatný, jo? Profíci se ví každýčký detail oponenta, mimiku, co přesně dělá za jaké situace a pak podle toho poznají, které karty drží v ruce. Ježišmarja. Je to tak, no. A, děkuju. Ale když vejkáš, a máš ještě na očích brýle, tak to nejde poznat. Prej, třeba. To je co? Dobrý poznatek, co? To nemůžu tohle. Ale tohle jo. Bum! Kde je to? Kdo? Pojď sem. Ty vole, ještě k méčkem žerem. Hezky, jak mi skočil, ne? Do náruše, hezky, nádhera. Neukončujeme, hrajeme dál. Potřebujeme více kilů na YouTube. To nemůžete nikdy ukončit. To je hrozně těžké. Oni to urifujou, dobrý. Je to v pohodě. Je to v pohodě, oni to urifujou. Jenom mi to urifujou. Jak funguje u Varuse V? Zapneš ho a funguje, no. Co jsem mu zapnul? Cože? Jo, dík, nemáš zač brach. Zvyšuje damage, no. Prostě ho zapneš a máš zvyšený damage. Jak nula damage, ale se. Přesně tak. Dvaně. Aha. Jdeš? Tak pojď, ne? Co si zkušáš, more? Skočí nocturn, dívej. Ale já mu to dám, já jsem hodnej stříček Adam, já mu to daru. Já jsem to věděl. Ale já jsem prostě lidu milý, já miluju lidi na streamu, lidi ve hře, všechny miluju. Všem přeju jen to nejlepší, chápeš? Uva. Tak dívej, jo, teď to udělám, to kombo. Co chápeš? Takhle to funguje, no. Bum. Jo, ne. Mám banší, to mi nevadí, že mi po mě skočí, že? Nazdar. Jako ono to dávají autolekama hodně, no. 1000 AP build, dívej. Bude 1000 AP, neskočí na mě, že ne? Tak. 988, koukej na to. To je 1000, ano. Kde dal to litra, no? Dal to litra. Hele, vám reklamu přes obličej, čete, dívejte se. Jaký damage, pojď se na to Jiří. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.